Ahoj, lidé dobří. Máme dnes 23. července, slunečnou neděli a přečteme si něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Zde je Bůh. Vše potřebuje ke vzrůstu zdravé ovzduší. Pro nesmrtelnou duši je tím ovzduším Boží přítomnost. To je nutno tak prožívat, až se nám Bůh stane živou přítomností. Vše ostatní budeme vidět jen v Bohu. V něm přece žijeme, pohybujeme se a jsme. Jsou duše, které jsou zcela a téměř stále ponořeny v Boha. Dýchají jeho svatostí a láskou, září jeho krásou. Proto se zadívej co nejčastěji do svého nitra a řekni si, zde je Bůh a klaněj se mu. Podobně v místě, kde pracuješ, zde je Bůh. I v duších bližních, zde je Bůh a klaněj se mu, pozdravuj ho. Svatý, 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 nebo sláva Otci i Synu, nebo svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi. A polož k trůnu Božího majestátu svou duši, své srdce, svou bolest, své radosti, svou práci, své drahé. Tak se budeš stávat víc a více bytostí duchovní, šťastnou. Bůh je přítomen v celé nekonečnosti na každém místě. Mějme touhu všude tam, kde se Bohu klanět a Boha ctít. V celé nekonečnosti bude slyšet tvůj pozdrav, tvé obětování. Amen.